vítejte u nového videa. Já jsem Penguin a dneska jsem tu konečně zase s Launusem. Zdar. A jdeme si zahrát na Cubecraftu Winter Games. Doufám, že tuhle minihru znáte a jestli ne, tak si běžte zahrát, protože je super. A můžeme se do toho vrhnout. Tak tady se vlastně jsme se teleportli na tu mapu a teď se hlasuje o prvním Snowmanovi. No super, dáme se to hned já. No, je to Launus, tady koukám. A musí vlastně v této hře jde o to, abyste utíkali před Snowmanem, aby vás netrefil. A jestli vás trefí, tak what are you doing? What are you doing? Jestli vás trefí, tak prostě Kámo, budete se taky prostě Snowman. vyhneš, Kámo, ale jak to děláš? Já nevím. Yes. Ne. Ty seš. No a teď vlastně jsem Snowman a vlastně prostě, když uvidíte nějakýho člověka, tak ho musíte trefit touhle s tou snowballkou. Mě moc snowballky házet nejde. Proč? Sakra. Ne, proč ho nemůžu trefit? Where are you? Where are you going? Where are you going? Mám se to zasekla ta snowball. A jenom chtěl bych říct dopředu, že chystáme jednu specialitu na náš kanál. Doufáme, že se vám to bude líbit a bude to Speciál za 100 odběratelů. ano, speciál za 100 odběratelů, jestli je do konce roku dáme. A bude to prostě taková specialita. Doufám, že aspoň do půl roka to stihneme. Ano. Bylo by to fajn. Tady půjdu rovnou za Launusem. Ale jde za náma. Hello, motherfucker. Jej. Jmenuje se Kostián. Já jsem za ním. Já jsem tam počkal. Já jsem ho přeskočil. Dobře teď. Kde? A jde za tebou. Proč musí jít za mnou? Nějak se ti líbí. Nebo nějak se mu líbíš. Mě jsi neviděl. Sakra. Já nevím, kde je. Není. Ano. Ne. Jo, takhle, on to leftnul. Ty Přišlo na mě. Já pardon. no to vypí. Snad jo. Jak snad. Au, já jsem spadl. Naháním týpka. Já mu naběhnu. Kámo, hodíme tu snowballku. On šel tady za určitě. Jasně. Tak pojď sem. Kámo, proč je tak rychlej? Zkusím mu naběhnout. Naběhne mu oba dva. Jdi doprostřed, tamhle tude, on šel takhle. To tadyhle oběhne celý. Počkej, kde? Mám použiju tracker. Já absolutně nevím, kde je. Jo, tadyhle. Já mám ho mysnu. Super, že jsme jenom my jediní. Vidím ho. Já nabíhám jinýmu. Nebo běžím za jiným.
Aha, Jej, tadyhle běžel, tadyhle běžel. viděl jsem. Tu mu ze zhora, jo, on je tadyhle. Vidím ho. Přeběhl až na druhou stranu. On má speedku. Hm. To je kulišák. Jo, a ještě jsem vám zapomněl říct, že tady jsou i speciální power upy. Třeba tamhle to oranžový, to je jako prostě, Yes. že Poslední. že Trackuju ho. že před sebou uděláte zeď. Je rovně. Rovně. Jo, vidím ho. Jo. Aha, to byl... Padl se. Mám ho na trackeru. Jo. Jo. Nabíhám mu. Sakra, on je strašně daleko. Na. No, tak to už nestihnem. Tak to je to stopný. A bohužel jsme prohráli. Tak, ano se, můžeš jít zpátky. No. No, Je své oblíbená mapa. ano, tady jsou hostičská auta. Tady kdyby si byl snowmenty. Jaj, to bych nechtěl. No, tak to nejsme ani jeden. Nějaká dívka. To je nějaká Co? ona to líbila. To je... to je... Už můžu jít? No... Hello my friend. Krokodil díka. Why I can't you... why I can... catch you? Dobře ho naháníš. Já, dobře to je. Mně to nešlo to, Týpek vůbec nechápe, jak ho třeba chytil. protože já jsem kolem něj běhal do kolečka. Musí. My tady nejsme. Jak to je tam chytil? No počkej, on vlastně nic se nehejbal vůbec. Ale hejbal. On chtěl skočit, jenomže jsem ho tak nějak ve vzduchu to... Hej kamo, že jsi mě trackal, vlastně. Ty než neví, kde jsem. No vím, ale já nevím, jak se k tobě dostat. A kde jsem? No na střeše toho. Ano. Oh no. Jsem skočit dolů. Kam jsi zmizel? Oh no. Co? Nic. A jak funguje ten tracker? No, ty už mě tracknul. To jo, ale... Jako... No, teď musíš jít za tím kompasem, Okay. kam tě vede. Yes, neví, kde jsem, neví, dobrý. Oh no. Dělat tady to, protože to nefungovalo. Tohle si půjčím. Nevíš co, tohle si půjčím. Kde seš? Kde seš? Yes. Dobrý. Ty... A sakra. Ještě, že tě mám pořád stánutýho. Trklýho spíš. No, trklýho, no. No ty. Jízele. Víš vůbec kde jsem? Ne. Asi bych se mohl konečně řídit tím traktorem, co? Ne. Ha. Hi. Kde je poslední? Já jsem ho viděl někde tady v těch kostkách.
A jo, u těch kostek je. No, tak už to nestihneme. Jsem ho skoro měl. Byl nějaký Steve. Se schovával. Srap. Jo. Dobře, takže tady máme to další. Kostol, co na mě kouká. To je kočičák. OK. Jezdeme hrát na střechu. Jo, tady jsou super notebloky na střeše. A vy na ně můžete hrát normálně. Že mi to laguje. Vidím Snowmany. No nehraju. Jo, jo. Jsem schovaný. Jo, Já ne. dvěma na jednou asi. Dovnitř. Normálně dveřma ne. Daleko mám? Jo, tadyhle. No to jde. Jo, vidím tě. Ano. Už jsem... Klaunusy. Já jsem tracklej, tady je Snowman. Ne. Tady je další stav. Rychle dolů. Kámo. Co se tady stalo v tom domě? Launusy. Come here, please. No. I don't wanna be snowman. Oh no. Oh, pryč. I don't wanna be only snowman. Ne, budeš. Where are you? Utekl jsem ti. Where are you? Where are you? Ah, No. here you are. Vůbec tady nebyl Snowman přímo vedle mě. A vůbec si mě nevšiml. Kdyby mě někdo tak... Hello, Jesus. Víš vůbec, kde jsem? Jo. Jo, aha! Kámo, kolik vás tady je? Pryč. To je nic. Kam jsi zmizel? Snowmanů. Já nevím, do Backrooms třeba. Jo, tady je nějaký. Udělal bys se mi líp. Není. No, bravo. Tady je týpek. Aha. Yes. Já už jsem poslední. Aha. Oh no. Ale tak trekněte ho někdo. Oh no. Mě to neumí používat. Come on. Oh no. One snowman, I know where I am. Where are you? Stanul jsem ho. Kde jsi? Pípa? Aspoň mě troši... Jo, tamhle. Yes, you are. It's me. It's me. Proč tam nemůžu vyskákat, sakra? Sakra. Ale teď já jsem toho se snažil k tobě vylíst, ale prostě nešlo to. O, tady je nějaká entita. Máme poslední hru. Má nejoblíbenější mapa. Dá, Uvu Dream. Vedle tebe. A jo. First Snowman. Isn't me. No. Je to ta entity.
Jo, tohle je super taktika. Prostě skákat. A tady jsem na stejně. Víte, co se říká, kdo neskáče, není Čech? Mňu. Jsem vysoko. Ne? Co? Kámo, Mm. bylo úplně unlucky. Schovat. You know where I am. You know where I am. No, počkej, se jdu schovat. Yes, I don't know. Já se schovat. No. Yes, dobrý. Jsi schovaný? Jo. OK. Na 100% na místo, kde mě nenajdeš. No tady snowman. Počkej, to seš ty. Jo, já jsem tě viděl, jak jsi tam lezl. Na tom medvědové. Jo. Rickman. Sakra, nabíj se. Kolik vás tady je? Hodně. Co sebral? Co tady z vás je všechno? Jo, jsi zmizel. Dubek. Ty jsi prostě zmizel. Já vím. Ty jsi mistr útěku. On mě trekl. Hlavně, že jsem byl přímo před ním. On se mě nevšiml. Dobrý, beru si spíchu. Ale ono si. Don't go. Tady je dobrá stovka docela. Jakože já nechápu, proč musím pořád utíkat, ale oni jde po mně všichni. Protože jsi jeden z posledních. Ale to potom tom týpkovi nikdo nejde. Jsi mě nevíru. Kámo. Jsem schovaný na oranžovém dárku, jestli ti to pomůže. Dobře, ještě že jsi mě neviděl. No to jo. Jestli, malý. Počkej, ty jsi pryč? No vlastně, to jsi mě viděl. Já jsem tě neviděl. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. You must die. No, Yes. I am best of this podcast. I am your mom. Ano. A on to nedošáhne, co? Aha. Jej, kámo, Jo, děláš si srandu. Koukaj. Jak na mě všichni koukají. Jak na mě koukají prostě 400 mení. Ne, já bych za tebou vylezl. Tak předáme poslední hru teďka. Dobře. Poslední hra. Ano, Tak proč si ji nedal? teď je. Jo, aha. To bylo na to, co bylo. Tak mě zdal na hru. Selecting a first snowman. Zase Launusovou oblíbená mapa. Správná volba. Správnej susák. Jo, to už je další snowman. On byl AFK. Ne, dobrý, už není AFK, sakra. Já to mám přeskočil až dolů, já spadl. Dobrý, je tady nový snowman, Acrobat 2 líbný? Jo, vážně. No to líbný. Ahoj. Co tam byl snowman? Jo, už jsem myslel, že to seš ty. Pryč.
Ne, mě to zastavilo. No, já se tam potřebuji rychle dostat. To bude těsně, to bude hodně těsně. Já nevím, co se stalo, já jsem omylem spadl a díky tomu nejsem snowman. A co se děje? Já to vůbec nechápu. Pryč. Ty... Kámo, já vůbec nevím, co se děje, já nevím vůbec ani potom, kde jsem. Nikdo neví teď, kde jsem. No, ne, no. Jsem prostě... Těšíš mi, že jo? Ano. Děkuji, že jo. Nikdy mě nenajdeš. To ti říkám. Protože v kostkách teda, sorry, ale na hasičském autě mě nikdy nenajdeš. OK. Tak kde seš? Mě neviděl. Co? Yes. Ty jsi mě nevšiml. Ty jsi už utek, nebo? Ne, jsem tady pořád. Co to je? Koukni se na zelenou kostku. Kde je zelená? Super. Už jsme mi barva slepý. Počkej. Co? Kde? A to je? Run. Je stěna. The wall. You are the wool. Tak zase nevíš, kde jsem. Třeba štít. The shield is nowhere. Ví vůbec někdo, kde jsem? No. Jsem na středu. To je prostě, dal si skejkal dobře, už jeden týpek o mě ví. Teď jsem vám skočil do tý. Ne. Lounu si prosím. Já chci přežít. Už tam... Ne, hodně chyť. Jo. Tak jo. Tohle by bylo všechno pro dnešní díl. Ano, tohle to by bylo všechno. A u příštího videa se uvidíme. Čau. Ahoj.